Přátelé, já vás zdravím u dalších Maťovin, což jsou něco jako aktuality, novinky z mého podstatě víceméně kytarového světa. Dneska si ukážeme, přátelé, novou kytaru. Pak se podíváme na nějaký kytarový pedály, který mi tady přistály. A možná ještě tady něco najdu. Tak jdem na to, jo? Teďka trošku odskočíme od kytar a kytarových věcí, ale zůstaneme u muziky a trošku se posuneme do takového jako labužnického teritoria. Jo. Mám tady pro vás takovouhle věc. Vy, který sledujete tenhle můj kanál a tak, tak už trošku tušíte. Je to nakopávací energy drink od mých kamarádů Samurai Shot, který se jmenuje, přátelé, Gingerhead, jako naše kapela. A je to taková spolupráce naší kapely Gingerhead a Samurai Shotu, se kterými jsme udělali takovejhle drink zázvorovej. Je tam chili, zázvor, kurkuma. Je to takový pikantní, nasládlý. A přátelé, co je na tomto zajímavé, je to limitovaná edice, jenom 600 kusů bylo. Už se to skoro vyprodalo, ale ještě nějaký jsou. A tady vzadu si můžete stáhnout naší desku, přátelé. V digitální podobě nová deska Gingerhead, nebo nová, no ona už není moc nová, ale pořád ještě aktuální. Takže si koupíte naší desku, hlavně skvělý drink v této podobě, což je celkem zábavný, myslím, tak kdo se třeba jako nudí a chce si zpestřit svoje chladné večery zahřívacím drinkem s naší radostnou muzikou, tak můžete. No a pořídit to můžete buď na našich stránkách gingerhead.cz anebo na stránkách samurajshop.cz a tam vás obslouží. Tak jo, jdeme dál. Další takovou aktualitou vlastně, v podstatě se to týká toho kytarového světa, protože konečně, přátelé, konečně jsem si našetřil na nový kamery, takže už si nebudu moc muset půjčovat vybavení na natáčení kytarových zbrojnic, protože to bylo vždycky celkem divoký. Takže jsem si pořídil dvě skvělé kamery od Sony, A6400 a A6600, jako hlavní a sekundární. K tomu nějaký ještě jako vybaveníčko, nějaký porty jsem si pořídil, aby jsme mohli dělat ty rozhovory, taky jsem si to musel pořád půjčovat. Takže teďka se cítím mnohem vybavenější a to i díky vám, přátelé, protože někteří z vás už se osmělili a podporují kytarovou zbrojnici finančně, nějakýma malejma částkama, ale ono se to potom nazbírá a já jsem konečně si mohl pořídit tady pořádný vybavení. No, takže z toho mám opravdu velkou radost, protože jak jsem jako vizuální člověk, tak mě to vždycky hrozně drásalo, když jsem měl pokaždý jinou kameru a teďka třeba spárovat dvě kamery, jo, aby to vypadalo aspoň trošku jako ten obrázek podobně. Jo. To bylo dost peklo občas. No. Takže teďka to vidím hodně pozitivně, takže tenhle rok 2021 už bude na tyhle nové kamery, tak se můžete, vaše bulvy se mají na co těšit. Tak jo, díky a jdeme dál. No a další takovou jako novinkou, nebo spíš takovým milým dárkem, přátelé, mě poprvé někdo v životě poslal jen tak kytarový pedál jako dárek, protože se mu prostě líbí, co dělám. Jo. A přátelé, Vlastík Eliáš z Brna mi poslal takovejhle výtvor, který sám vyrobil. Je to vlastně jako jeho jako varianta Big Muffa. A dokonce tam je na obrázku i Super Move ze studia Kamarád, ale toho tam nenajdete, protože je tam hodně zapečený v tom leptu. Ale prostě v době tady korona krize, tak si začal pájet po dlouhých letech zase pedály a chtěl si udělat vlastní pedalboard. No a tak mi právě vyrobil jeden ze dvou kusů tady toho jeho Big Muffa variace.
A to mě teda hrozně potěšilo. A co je tam taková jako zajímavost je, tady je totiž taková vychytávka, to možná uvidíte ze zadu. Tak tam, tam vidíte ze spoda Tesla Inside, jak bývá Intel Inside, tak je tam Tesla Inside. A on tam strčil 3 germániový Tesla diody, jo, s nějakým zlatým hrotem. Tady Tesla OA9, já tomu nerozumím. Ale je to zajímavé, takže tak si na něj zahrajeme jenom tak v rychlosti. Big Muff, jo, jdem na to. Vzal jsem si tady na to svýho japonskýho Ibaneze. Levná, dobrá kytara. Plexina od Tondy Salvy, ten řetězec, jak nahrávám, to se můžete podívat v mém videu, jak nahrát profi kytary v klidu doma, jo. Tak tam uvidíte ten řetězec. No a jdem se podívat na tady na tajino toho mají Big Muffa od Vlastika. Taková volná improvizace. To byly klasické diody a tady se podíváme na ty teslácké diody, jo, hele. No tak já ti ještě jednou Vlastiku moc děkuju za tenhle pedál, za tenhle dárek, protože to je prostě skvělý. Co kytarista může dostat hezčího za dárek než kytarový pedál, že jo? Hele, tak děkuju a zdravím do Brna a ať se daří. A je to tady, přátelé. Sliboval jsem vám, že vám ukážu svou novou kytaru. Je to tady, přátelé. Zde je moje nová holka. Metalová, moje první metalová kytara. Je to Kramer. A mám z ní strašnou radost, přátelé. Jo, podívejte se na to. Krasavice úplně neskutečných rozměrů. Takže přátelé, přivítejte moji novou kytaru. Je to velmi zajímavá kytara. Já to teďka tady nebudu úplně rozebírat, protože jsem o této kytaře, jak jsem k ní přišel a co jsem s ní všechno musel podstoupit za martýria, tak jsem o tom natočil video. Tak na to se můžete určitě podívat. Takže přátelé, je to Kramer, ale není to takový ten úplně ten původní starý, ani taková ta šunka nová. Je to právě taková zlatá éra, jo. A jmenuje se Striker FR422. Je to z roku 99. A je to taková jako éra takzvaných jako music, jo. Kdy se v Koreji vlastně, kdy licenci měli Gibson a kytary se vyráběly v Koreji právě v továrně music, jo. A montovali se potom a seřizovali v Americe. A tohle je právě ten jeden z těch asi 4 modelů. A no, podívejte se na to video, to jak jsem k ní přišel a za jakých podmínek a vůbec, tak to je úplný úlet. Ale já jsem ji právě už viděl ve videu, co jsem točil s Danem Frimlem, kytarovou zbrojnici. A já jsem z ní byl úplně hotový z té kytary prostě, jo. A říkal jsem si, to musím jako někde sehnat. No a neuvěřitelné se stalo. Takže přátelé, tady můj striker. A samozřejmě si na něj musíme zahrát, jo. Aspoň něco. Teda já jsem teďka strašně dlouho jako nehrál, takže jsem úplně skoprnělej. Vůbec mi to nehraje. Ale vyzkoušíme to. Hele, tak metal nějaký, jo? Zkusíme něco.
Tak jo, to je můj nový kramer, přátelé, striker, mám z něj radost. Tak se mrkněte na to video, jo, dávám to tady někde do odkazu nebo tak, jak jsem ti přišel, no a jdeme dál. No a když jsme u těch jako metalových zvuků z velkého zkreslení a tak, tak je to takový hezký oslý můstek k takovému pedálu, který jsem si pořídil, který jsem dostal. A je to, přátelé, analogový noise gate, který vlastně zavírá ty šumy a ty ruchy z toho velkého zkreslení. Jo? A je to taková specialitka, takhle vypadá, jmenuje se, přátelé, Cock Blocker. Co to asi znamená Cock Blocker? Blokuje toho kohouta, že jo? No a může za to Tonda Salva, který vlastně s jejich značkou It's Electric vyrobili tady jako limitku pro takového známého metalového youtubera Glenn Frickle, Spectra Media, YouTube kanál, tak udělali pro něj takový jakoby jeho produkt, nějakou limitovanou řadu tady těch vlastně noise gateů. Ale zajímavý je, že fakt Tonda vzal ty nejlepší noise gatey, které jsou teďka na trhu, a pokusil se to ještě jako posunout dál, jo. A i on říkal, že si myslí, že to prostě nejlepší noise gate, který teďka můžete mít. Tak, a teď já ho tady mám z něj velkou radost. Je to skvělá věc, když právě používáte velký zkreslení, anebo i když jste třeba ve studiu a potřebujete jenom odstínit takový jako ruchy, brumy, které prostě mezi v tom hraní jako třeba jsou a chcete je dát pryč, jo. A zajímavostí tady toho jako noise gateu je to, že to je takový duální noise gate, jo. Protože jsou noise gatey, které jsou vlastně jenom jako, že to tam strčíte a jdete ven a on to tam nastavíte, kdy to, od jaký úrovni hlasitosti, co do něj leze, to má zavírat, jo. A tam jako je problém jakoby s dynamikou kolikrát, že když hrajete hodně jemně, tak když to nastavíte, aby nezavíral i to jemný hraní, tak tam potom prolejzá hodně toho jakoby šumu a když chcete ten šum opravdu zavírat dobře, když máte velký zkreslení, tak vám zase jakoby znemožní hrát jako jemně, protože to zavře, on to nepozná, že hrajete, on to prostě až od určitý hlasitosti, jo. Takže pro nějaký případy tady ty noise gatey, jako obyčejný, klasický, jsou fajn, když to jenom tak jako lehce pozavíráte na nějakých úrovních, ale když máte třeba větší zkreslení, tak to není moc šikovný, ale právě tady ten duální typ těchhle z těch noise gateů fungují totiž tak, jsou takový chytrý, jo. Jedna část si jenom čte ten váš signál, který jde z kytary přímo, takže hned z kytary jdete do toho noise gateu, on si přečte, jak hrajete silně, ale ještě nic nedělá. Pak to jde ten signál dál do aparátu, který to celý zkreslí, přidá tam tu ten masakr a pak právě efektový smyčky, musíte mít efektovou smyčku, tak jde zpátky vlastně do toho noise gateu a teprv potom aplikuje to zavírání, tak jak si ho nastavíte, jak moc jako v té intenzitě jako chcete mít. Což je právě skvělý, protože ono jakoby reaguje na vaše jemné hraní čistého kytarového signálu. Není tam žádný zkreslení před ním, nic, co by to nakopávalo. Prostě je to přímo ten váš, takže ten nejdynamičtější vlastně signál. Ale potom všechno to zavírání a tak se děje až úplně na konci toho vašeho kytarového řetězce. No. Tak já vám ho jenom lehce předvedu. Tak tohle je ten brum klasický zkreslený aparátu. A je ticho. Jo, to je prostě, a přitom ta dynamika, hele. Jo, hraju jeden tón dlouhej a normální gate by už jako to zavíral, ale tady prostě pořád na to nešahá, jo. Takový to děravý hraní, jo, co se teďka hodně ty gentový a tak, tak tam podle mě bez noise gateu nedáte ani ránu. Jo, hele, vypnutej. Je tam hromada špíny, když to zapneme.
je tam prostě, jsou tam ticha. Vypnem. Tak, prostě noise gate je skvělá věc. Cook Blocker, mám z něj radost. Díky, kuci. No, a jdeme dál. No tak Maťoviny dnešní máme za sebou, tak já doufám, že vás to bavilo, že jste se trošku to odreagovali. A kdo třeba ještě neodebíráte ten kanál, tak samozřejmě dejte odběr, to budu velice rád. Můžete napsat nějaký komentáře, třeba co vás zaujalo, nebo jestli vás něco zajímá, tak ať si pokecáme tady pod tím videem. Najdete mě samozřejmě i na takových těch sociálních sítích jako Facebook a Instagram. Taky mám svoje webové stránky maťomyšík.cz, tam jsou různé moje věci i právě články, které těm různým kytarovým zbrojnicím a tak se to tam snažím nějak aktualizovat. Samozřejmě bych vás moc rád vyzval, kdo máte rádi tady ty moje videa, kytarovou zbrojnici a tady ty různé takové ty blbiny, co vyvádím a tak, tak moc budu rád, když mě podpoříte nějakou kačkou, jako finančně trošku, a mohl točit pro vás kytarový videa, který vy máte samozřejmě rádi. No, tak to je, přátelé, všechno, já vám děkuju a vidíme se u nějakého dalšího videa, no, nebo tak. Hezký den, večer, mějte se pěkně. Čau.